Nazdárek, přátelé, právě jsem se vrátil ze svého rooftop studia, kde jsem domíchal s Honzou Peroutkovou desku Kulkovina a tímto vás chcem pozvat na křest tady té desky, který se uskuteční v Šaporu 25. Na Freestyle Mondays. Mezi jinými uvidíte i hosty, jako jsou Lara 303, Martin Svátek, Rest, Jana Rybníčková. 25. v tomu Šaporu. A budeme ukryt záda nehorázně našlapaná živá kapela, to znamená Oliver Lipenský, Matej Hamlíček a Roman Černý on the keys. Lara 303, Resťák, Martin Svátek, Olga Lipanovic, Oliver Lipenský. Na dramy, přesně tak, Matěj Havlíček na basu a Roman Černý na klapky. A důležitá informace, která je možná nejvíc nejperoucí z toho všeho, a totiž, že tady Ondra Žadkulinka bude na majku a hypovat kůkoj záda. To musíš vidět, kámo. A když i já vám říkám, že to musíš vidět, to musíš vidět. Oho, bar. Jako Ruská dva, Šaporuš. Ano, je přijďte zapařit, protože to bude dobrý. A vy si kupte tu desku, protože to bude taky velká pecka. Mám to, cože se tu jako ještě nějaká zajímavost. Jo. 20. května. Jakubská. Šaporuš. Šaporuš. Jsme tady.